Zdravím a vítám vás při pokračování naší východní cestománie. Dnešní epizodu se soustředíme na pokoření tady těchhle z těch zmetků za velkým bastionem a snad se nám podaří s trochou štěstí nějak tuhle kampaň ještě vyhrát, protože kvůli mé chybě nebo několika těch chybám za sebou došlo k tomu, že nejdřív jsem vlastně ani do té říše nestoupil, pak jsem musel uhánět někam strašně daleko, čímž jsem ztratil drahocenný čas a nestihl jsem se vrátit ze Slanešovy říše kvůli doplňování jednotek dost brzo na to, abych se vrátil, než Ursun znova zařve, což znamená, že když tam jste, když on znova zařve, tak se to počítá, jako kdybyste tam byli, když on zrovna zařval, což je kravina. Tak já teďka nemůžu jít do říše chaosu a problém je, že Slanešovi svůdci jsou v Cinčově říši. A když získají, když tam uspějí, tak získají poslední duši a jako kdyby vyhrávají oni. Ale třeba ve druhém dílu to bylo pořešené tak, že pokud nějaká frakce takhle vyhrávala, tak jste si s ní dali jakoby finální souboj a mohli jste ji jakoby zastavit. Takže mě zajímá, jak to funguje sakra v tomhle díle. A vypadá to, že se toho nejspíš dozvíme. Tady na jihu příští tak zautočíme na Karak Krakaten a nějakým zdárným způsobem ho obsadíme. Tím bychom měli tady jich kompletně zajištěný. A pak se budeme zase zpátky přesouvat na Chmurovrch a tak dále. Problém je, že je tady 100% nákaza Cinče, což bude nehorázný problém. Ale s těmi všemi buffy, co my máme, by to zas nemuselo být zas... Jo, ještě jednou řeknu, zas až tak, snad by to nebylo zas až tak hrozné. A co to bylo dymňový, co? Nějaký dymňový bordel? Jo, Barudin kamenné srdce, co pak by si přál? Vojenské spojenectví nabízí o prachy, já jsu pro. Teď ještě, kdyby tam měli možnost postavit si předsunutou základnu, tak by to bylo úplně geniální. Dostup do země morového pána. Slanešova frakce získává čtvrtou duši. Další výzva. Svazek mě varuje. Do hry proti Belakorovi vstoupil další hráč. Shromáždil 4 duše démonických knížat a chystá se překročit propas, aby se k výhni duši dostal před námi. Ursun je náš, ne jeho. Musíme ho i hned zastavit. Využili jsme vědění svazku, abychom cestovali rychleji. Co to znamená? Odhalený pokus přepadení. Jo, zajímavé. Demonická služivost. Cože? Další výzva. No ale ty bláho, jako co to pro nás znamená? Mohli by to... Nepřítel je raněn, nebo aspoň 15 kol... Nepřítel je raněn, na alespoň 15 kol ten Belakor během této doby na souboj znovu nevyzve. Pro přesun do výhně duší použij trhlinu a poraz blížící se armádu následující frakce, až tam dorazí. Aha. Jo, takže budeme muset čekat a jakoby pak vlézt do trhliny a tak ho porazit. Super. Takže to není úplně všecko ztracené, to je super, to je dobrá zpráva. A my tady zautočíme na ty ogry, ať už je máme z krku. Těsné vítězství, jo. Jako pravda je, že jich je jak víte čeho. A mě zajímá, jaké je tady bojiště. Je to trpasličí město, super, no takže je takhle hranaté, zajímavé. No, tam by se snad nějakým způsobem dala použít naše artilérie. Uvidíme. Takže jdeme rovnou na bojiště a nebudeme ztrácet čas. Musíme ty zmetky konečně vyklepat, ať od nich máme pokoj. Jo. Máme tu 4 plus 1 finální zabírací bod. Takže těžko říct, jak tam budou rozmístěny věže.
Doufám, že nebudou zas dělat nějaký brutální problémy. Jo, zahájit rozmisťování. A co s tou Artinou? Hej, necháme ji zatím takhle a uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Dobrý, dáme ji do skupiny, ať v tom není bordel. Kde jsou džunky? Džunky můžou stát takhle, že jo? Ježiš, oni si fakt stoupili úplně dementně. A jak tak sleduju ty svoje terakoťáky, tak ti nestojí o moc líp. Sakra, neumím mluvit už dneska. Nahrávám přece jenom asi čtvrtou epizodu v řadě za sebou. Však pak aspoň, au, jako tyto ty terakoťáky, to je vyliskalo teďka, dobrý. No, tahle mapa jim moc nepřeje, chudákům. A tady bychom mohli, jo, mám plán. Aspoň prozatím mám plán teda. Tady je někde věž, nebo co? Jo, tamhle je věž. On tuším nemá ani žádné střelce. Takže tam pošleme rovnou longmy, ať se o tu věž postarají. Kde je ten můj generál? Jo, tady. Jsou zvědavé, jak to s tou kuličkou dopadne. Se tady bude odrážet od ty stěny. Tady je taky věž, kurňa. Kolik těch věží potřebujou, idioti? No, tak vyfič. A longmáci. Dobrý. Ta tady udělala asi celkem paseku, hlavně těm žalotesákům, jestli to teda byla ona. Můžete zlikvidovat tu věž tady nahoře. Já si nejsem úplně jistý, jestli tam jako můžou střílet takhle nahoru. Aha. No dobře. Tak pojďte sem třeba. Vyfič. Co ta věž? Ta věž bude za chvíli zlikvidovaná, takže já to tady teďka jenom hodím na rychlo. A hnedka poletíme zlikvidovat tuhle věž. Jo. Dobrý. Ten si tam zase minutu a půl nic nepostaví, chudák. Já bych vzal naše džunky. A poslal je dělat bordel třeba tady. Zní jako plán, aspoň prozatím. Tak, vy pojďte sem, kdyby je napadla nějaká kravina. Aha. Ještě tamhle, ať nezavazíte té artilérii. Dobrý. Tak, longmy zase přesuneme tamhle. Tohle to jsou ti longmáci vážně strašně dobří. Ježiši Maria, to je zase shitstorm. Tak, džunky semka. Dobrý, likvidujou tu věž, likvidujou jedna dvě. Tak, co tady ti ogřibíci? Ti jsou na zdechnutí. Všechno, co vleze vlastně do téhle uličky, bude kompletně vyhlazeno, s tím ti chudáci nic neudělají. A terakoty. Ty přesuneme tamhle. Vystujte radši. No, takhle nějak. Musí stát úplně jak dementi, že? Co ta věž? Ta proč ještě stojí? Co džunky? Fajné by bylo, kdyby se přesouvali jako po třech. Dobrý, teda koťáci jim tady dávají pomaličku, ale jistě backdoor. A... tady máte, nepřítele. Ježiš, to jsou chudáci, ti tam úplně vlezli jak idioti. Běžte takhle, tady furt nestřílíte do té mezery, blbci. A terakoťáci... tady můžou obsadit tuhle pozici. Do toho tady džunky budou dělat asi nehorázný bordel. A naše longmy tady můžou likvidovat furt dokola jednu a tu samou věž do zblbnutí. Dobrý, dobrý, dobrý. Já bych vzal pěchotu, přesunuli sem. Nebo rozbíte tady tu hradbu. A co s váma, longmáci? Na to asi úplně kašlu.
Ničte tuhle věž pro jistotu. Máme tady obsazenou vítěznou pozici, takže půjdeme pomaličku na náměstí, co je to tady za pokus. Tím jsme mu snad aspoň trošičku omezili nějak množství zásob, které využíval. A generálko, ty můžeš letět asi přímo do středu města. No a artilérie může už stát takhle. Co ta hradba? Dobrý. Tak, valte sem. Longmáci, tamhle máte věž. Džunky. To tady můžou bombardovat. Bude prdel. Můžete stát přímo nad něma, prosím, že bych to využil znova, jak to hnedka půjde. A generál zdechl, teda jako nepřátelský, ne můj. A vítězství je naše. Jsem teďka na to tak hleděl, byl soustředěný, abych tam mohl dát znova to bombardování, až jsem skoro zapomněl. Nebo si nevšiml, že bitva skončila. Tak, ztráta 7 mužů, pobyto 1600 ogrů, to je celkem slušný. Kdyby nebyli idioti a prostě by se na nás vrhli, tak by nám nejspíš zlikvidovali dělostřelectvo. Sice si nejsem úplně jistý, jestli by si zlikvidovali všechny ty terakoťáky s těmihle základními jednotkami, na to by potřebovali něco lepšího. A díky tomu, že naše generálka lítá, tak té by se taky nedostali. Mohli bychom ještě ustoupit tady s našimi alchymistkami, aby je nezabili. A mezi tím díky kouzlům generálky, terakoťákům a našim strážím bychom to snad nějak zvládli. Tak, my to tady obsadíme. Jo, tohle necháme zbourat. Jo, zase si ujíždíme na cukru. A co dál? Zrcadlení střel, že by... Nesmrtelnost. Vem si, je tvoje. Dál, transmutace olova. A pa. Co tady? Tady dáme taky tu... Ne, arkání vedení by to chtělo. Jep, super. Tak, tady je nějaký bordel, ten nás nic moc zajímat nemusí. Řekl bych, že příští tak by měla dorazit karavana, takže to bude vítaná finanční injekce. Ježmarja, on tam staví nějaký bordel, tak se mu půjdeme podívat na zoubek. Ať tu ohnivou tlamu aspoň máme šanci ubránit. Tohle dává vládnutí a my tady máme vysoké vládnutí, takže abych to zboural a postavíme tam hradbu. Jo, dáme tady nějaký střelce, oni sice stojí za prd, ale víte co, lepší jak nic. A tady co? Jo. No. Co bych tady ještě tak vymyslel? Tady u ní toho moc nevymyslím, maximálně specialistů, ať neutrácím nějaký hrozný prachy za její činnost. No, tady tahle armáda utekla, co s touhle armádou? Nebo počkat, s touhle, ta tady teda, tu necháme smrdět na obranu. A mám tady ještě něco? Nezapomněl jsem na něco? Zerulous. Tady jsem chtěl postavit tu budovu proti tomuhle bordelu. Tak to tak uděláme. Kamen výzvy. Jo. Já jsem zase na mizině. Vylepšení budovy je k dispozici. Takže to možná můžeme i udělat. Nelze nastavit kompas a konec tahu. Je super, že musíme počkat jakoby na, jak bych to řekl, musíme počkat, ty bláho, se do toho už dneska zamotávám, musíme počkat, až Ursun znova zařve, abychom vlezli do trhliny a předběhli Belakora, což je super, protože si tomu rozumím pořádně, tak vy vlastně ani nemusíte možná ty duše sbírat, můžete si jenom čistě hledět svýho. A pak, jakmile vás nepřítel předběhne, tak jenom zakliknete, že ho chcete předběhnout, porazíte ho ve finální bitvě a nemusíte chodit na ty stupidní hony za dušemi.
To je úplně jedno, kolik máte těch duší. Já si tady nechci stěžovat, protože kdyby to takhle asi nebylo ošetřený, tak jsem prostě prohrál. A konec, jo? Konec, šmitec, jo? Zavíráme. Ale prostě... Je to zajímavé, že teď mi tak došlo, že prostě proč já se tady s tím vůbec takhle drbu? Proč se tady s tím takhle drbu, když to neudělá takhle? No kurňa, tady se přesuneme sem. Upíří nákaza plus 4, on má vlastně nějaký ten meč, nebo co to má. Kámen výzvy. Já bych postavil tohle, potřebujeme prachy. A já mám pocit, že my potřebujeme vylepšit i nějakou... Jo, máme teďka hodně peněz, takže bych to měl utratit někde aspoň trošku inteligentně. Ty jdeš kam, ty hajzle. Vrch krvák je aspoň nějak bráněný. My ho budeme pronásledovat. Sice ho pronásledujeme tady touhle sračkou, ale my v současné chvíli tak nějak nemáme nic jiného. Hora krak. Tady vylepšíme obranu. Skála hltáků. Ta je tady. Takže skála hltáků by si taky zasloužila nějakou obranu navíc. A tohle zkusíme všecko pozvylepšovat. Máme ještě 4000. A ty samozřejmě využiju, že v ohnivé tlamě postavím obranou budovu. Naprč, že bych potřeboval už postavit zase nějakou další budovu na ochranu proti průrvám a nic. Sakra, posílení, jo, dosah v kampani. Takhle, jakože bych chtěl postavit tu budovu tady v Karak a Zornu, nebo tady aspoň postavíme zatím něco na zvýšení. Počkat, máme teďka Yin 5, ježi, potřebujeme toho Yangu jak svině. Yang plus 1, super, tak to aspoň trošku srovnáme. Šlechtic posádce se nepřesunul. Nepovídej, a ty jsi kde? Jo. Tak ty můžeš utíkat sem, do toho, tohle to zrušíme a já mám takový nutkání, že tuhle armádu zruším celou. Jo, vyděláváme aspoň 2000, což není moc, ale je to lepší jak nic. A co bych potřeboval? Jo, potřeba bych nastavit karavanu určitě. Tady dáme, počkat, ten se vrací, ne? Ne. Jo, počkej, musím říct, zaklíknout město. Já už si dneska je tej... Tak, kam ti ho pošlem? Asi do Silvánie. Hrad Brackenhof. Karavany. Slání karavany si nemůžeš dovolit. Jáš prdel, ne? No. Jo, to jsem se možná měl podívat, takže předáme tak. To je celkem problém, že si nemůžu dovolit vyslat karavanu, já už žiju jenom z karavan. No, upřímně, kdyby bylo nejhůř, můžeme tam tu podpůrnou armádu na severu taky. Yeah. Vážně úžasný, to jsem teďka úplně potřeboval. Plánoval jsem to třeba v rámci tak 3 tahů, ale určitě ne teď. Odhalený pokus o přepadení, nádhera. Já tady musím vyřešit tady tohle hajzla odpornýho. Takže pojď. Ty zauč sem. Tady si vylížeš rány. Doslova a do písmene. Skála hltáků. Tohle není dobrá situace. Tohle vůbec není dobrá situace. My se zkusíme přesunout co nejbliž k ním, touhle armádou. Kámen výzvy. 6 tahů se tady bude ještě stavět naše... Počkat, kámen výzvy. Tady postavíme tohle. A teď otázka, ubrání se skála hltáku tady návalu tady těhle hajzlu. Kaš. No jako nemyslím si. A já to tady moc stavím na to, že jsou skoro na mizině, tak si nemůžu dovolit, aby ti hajzli to tady obsadili. No, dojdeme tady k tomu zmetkovi. Nedojdeme tady k tomu zmetkovi.
Takže se tu musíme nějakým způsobem zahojit. A co se děje tady na jihu? Proč mi to ukazuje, že je tady nějaká činnost? Jo, tady je činnost tady těchhle hajzlů. Takže ty pojď ke mně. Častě sejmout. Rozhodné vítězství. Super. Doplněná o 0%, tak to je taky super. A tyhle ty zmetky bych rád zabil. Rozhodné vítězství. Nádhera. Jednotka doplněná o 1%. Nádhera. Krása střídá nádheru. Tak, co mi tady? Tady možná střelecká disciplína, protože když už se vznáší ve vzduchu, tak nemusí úplně být odstřelovaná každým šupákem na zemi. Já bych tady dal teda rychlej přesun, přesuneme se sem, Karaza Kraken, tady by to chtělo vládnutí a na Yang. Jin 7, já normálně prdel. Ale za 4 tahy dostaneme 3 Yangy, takže to by mohlo být aspoň na chviličku v pořádku. Tady tahle armáda má level na generálovi, takže tomu dáme tohle z toho, aby měl něco, co jí bude buffovat při souboji s jinými generály. Dále tady vznášející se hora má nějakou možnost vylepšení, takže možná tohle a možná tohle. Jo. Mám s tímhle generálem teďka utíkat přes hadí bránu, nebo se tady mám ještě chviličku zdržet a tady tyhle ty idioty šikanovat. Slévárna kostí. Srovnáme se zemí. Dobrý, další město z krku. Super, tak, tak budeme mít nějaký přirozený ztráty, ale s tím se Kurňa, mě už to dneska nemluví. S tím se nějakým způsobem vyrovnáme. Skála hltáků. Tady je to v prdeli a k dispozici je karavana. Jo, a za co tu karavanu asi vyšlu? Já nevím, já jsem si nikdy pořádně nevšiml, že bych za něco platil. Dává to smysl, že zaplatím za ten náklad, který jí dám. Au. Ej, jo. A jestli mi prominete, když tohle z toho nebudu bojovat. Jako fakt ne. Fakt ne, ty jo, to ne. Je tady šance na automatické vítězství, tak já jdu po tom automatickém vítězství. Super, že jsem tam zrušil stavbu těch budov, které teďka bych tam nutně potřeboval. Doufám, že kamera se zpamatuje. Skala hltáku, super, máme ji takhle před sebou, takže by měla být kamera v pohodě. 7000. Takže já bych tu postavil tohle, aspoň nějakou obranu. Co je tohle? Jo. Ty tam mají přirozené ztráty a my je budeme mít taky, takže se budeme opatrně přibližovat. Co tady s tímhle zmetkem? My tady nemáme přirozené ztráty, takže se k němu přiblížíme a budeme se ho snažit odchytnout a vyliskat. Já trochu otočím kamerou a můžeme pokračovat. Tady s tou armádou zaútočíme do města. Tady trochu vylepšíme situaci předtím, než se budeme přesouvat směrem na Chmurovrch. To je název. Ježišmarja, oni obsadili tohle. Tak jste idioti už. Bože. No nic. Co já tady budu vymýšlet? Já tuhle tu provincii nepotřebuju a mám úplně jiné věci na starost. Mám mít přespadlé město? Asi ne, půjdu takhle. Tak si jdeme po svým, ať se z Karasa co si stane, co uzná město samo za vhodné. Takže, co tahle armáda? Ten tady dělá furt bordel, hajzl. Já si ho půjdu odchytnout. Možná se tak aspoň podíváme na to medvědího elementála, i když možná by bylo nejlepší to nechat až na let's play za Kislev. Co mi tady? Get out of my mind. Takový nějaký nevyrovnaný, ne? Co tady na severu?
rudá pevnost, ta by mohla padnout, kdyby se kurňa tady dračice trošičku snažila. Mohla by pak aj dobít rozcestí draka a... Kde má nějakou armáru? Tady má armáru ten idiot. Jo. Pevnost očí. Voliéra. To patří všecko k tomu, to by si mohla poobsazovat, když voliéru má tuším Kislev. Jo, nerozčuli se. K dispozici je karavana. Máme konečně už peníze, takže určitě karavanu vyšlem. Dáme samozřejmě všecko na max. Plně ji napereme. Tak. Kam jsem to chtěl? Chtěl jsem tuším, že sem a vyslat. Dobrý. Máme nějaký penízky do budoucna a předáme tah. Přebytek obyvatelstva, provincie Truchlivé hory. Miluju, si nejsou schopný zapamatovat, která provincie je která. Když to mám třeba vážně za ty temné elfy, nebo já nevím, za říši, nebo za trpaslíky ve dvojce, tak už nějakým způsobem ty provincie znáte na spaměť a tady se mi to furt nějakým způsobem nedáš. Tak, jdeme ho odchytnout, sice ho přímo teďka nechytneme, ale můžeme se o to aspoň pokusit. A hurá na jich. Tady potřebuji svoji armáru a vyfičet někam na naše území, kde se dá dohromady. Karak Azorn, ten by potřeboval trochu nabuffovat. Protože tady bychom se mohli s tou armádou zastavit. A doplnit jednotky a tak dále, všecko, co bude potřeba. Takže my vezmeme tuhle armádu a půjdeme na bouřný vrch. Vypadá to taky, že to tady budeme jenom srovnávat se zemí. Už se mi nevyplatí tyhle z ty provincie nějakým způsobem vydržovat. Šlechtic se nepřesunul. Yeah. Nepovídej. Tu armádu má tady. Takže já bych šel u Strety. Ježiši. Ne. No, to nebude tak hrozný, ale jako mohli bychom mít větší počty jednotek. Nebo větší počty vojáků v jednotkách. Tam už je to celkem potrápené. Tak, odchytni tady toho zmetka. Dělej. Tak, máme ho. Máme to na automatiku, tímhle se tady nebudu zdržovat. Opla, 0%. A jo. Super, takže tady dáme co? Bouře stínu. Jo, to by se mohlo hodit, můžeme aspoň někoho zpomalovat, kdyby na to přišlo. A dáme konec tahu. Legie chaosu, nepovídej. Copak, hoši, copak. Už mi ta situace tam v těch prusmicích pěkně leze krkem. Jsem zvědavý, jak budu hrát za ten Kislev, jaký tam jsou problémy. Bych řekl, podle toho, co tak nějak vidím, tak tam máte hodně problémy na severu, že vám tam furt někdo leze a jestli budou podle mě za vámi zlikvidování členové nebo jako říše, tak máte pak hodně velký problém. Tak, co mi tady? Ten tady vymýšlí nějaký kraviny. Ti tady byli podrcení, takže já se přesunu sem a příští tak tady srovnám pevnost očí. Nebo už se možná začnu přesouvat do Kataje, abych tam nějakým způsobem se zotavil a připravil na cestu na finální bitvu, která bude s trochou štěstí věřím příští epizodě. Jenom bych tady potřeboval hopem předávat tah. Ten hajzl se nám tady snažil utéct, ale už ho skoro máme. Ironie, že ho teď nemůžeme odchytnout. Je úplně kousíček od nás a nejde to. A tady co? Bouřný vrch, jo? Tak to jsou zvědavej, jak to bude zmít. Automatika? Srovnat se zemí? Super. Mám nějaké přirozené ztráty, ale z toho se z klidu dostaneme, úplně v klidečku. Tak, odklikáme.
Tady skala hltáků, za jeden tak bude mít postavenou obranu. Tohle to jenom vylepšíme. Nepřeřazené body, jistá muška, super. Vylepšení budovy je k dispozici. Znášející se skála, no dobře. A lze nastavit kompas, jo. Konec tahu. Ještě naše jižní armáda se přesouvá zpátky na naše území, potom co se teda ještěři rozhodli, že si tuhle provincii vezmou, tak já jim ji klidně nechám. Já mám milion jiných starostí absolutně někde jinde a nepotřebuji být takhle roztažený, obzvláště když se vám tady všude objevují ty průrvy. Jako celkem bych věřil tomu, že kdyby tady nebyly ty průrvy, takhle úplně všude rozeseté po celé mapě, tak kladné frakce by to tady celkem v pohodě vyhráli. Už by se pomaličku mohlo objevit, protože aha jo, tu jsme vlastně rozpustili, vyvinuli jsme novou technologii. To je super, to by nám mělo, ježiš, máme furt Yin 4, tak potřebujeme nějaký Yang. Yin, Yang. takže mu půjdeme aspoň na tenhle jeden Yang. A co on tady dělá, ten chaosák? On tady pobíhá jak kuře. No nic, asi to nemůžu nechat ujít, tady tuhle tu příležitost. A srovnáme mu i tohle město se zemi. Jo. Hned jak se dostaneme na naše území, tak bych řekl, že ty jednotky doplníme celkem svižně. A co no na našich dalších bojištích? Tak, tady. Táborové postavení a pokračujeme dál. Teď tady musíme odchytit tady tohle idiota. Pojď sem. Miluji, jak má ten zvon v té ruce. To je vážně nějaký klon. No, klon, mutant teda, takhle jsem to chtěl říct, rozhodné vítězství na automatiku. Tak, a máme od něho pokoj. A zase si musíme počkat, než se objeví cedulka. Jo, super. A zahučíme do města. Následně se přesuneme na skálu hltáků. Kde to tady taky vylepšíme, ať to stojí za to. A dáme tady level. Co tohle bude? Neskrotný třeba. To by šlo. Má nějaké velení. A našemu astromantovi arkání vedení. Super. A podíváme se za naší jižní armádou, kam teda směřuje. Takže musíme trošičku usměrnit. A půjdeme do Karazornu. Se dáme dohromady a tady na jihu jsou trpaslíci, takže to je safe. Takže jediný teoretický směr, kam musíme jít, jsou tyhle průsmyky, kde to jenom srovnám se zemí. A pak je tady asi, jak tak koukám, všude rozlezlej Kislev a trpaslíci. Takže hleda, že bychom chtěli udělat stříbrná špice. Oh. Takže hleda, že bych chtěl dělat expedici, ale věřím tomu, že nebude třeba, nebude na to ani čas. A tady máme stříbrnou špici, což by možná mohlo být město Neferaty, která je chybějící legendární nemrtvej neboli upírský šlechtic, kterým doufám, že se brzo, že ho brzo přidají do hry. Tak. Co tady? Tady je to pohodě, tady je to taky pohodě, tady... Jo, taky, šlechtic, bla bla bla, konec tahu. Zase se musíme podívat, co dělají legie chaosu za důležitého se svým tady nějakým jedním šaškem. Ostermark, Ostanstina, Karak, jo. Tongové, Björning, bla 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 bla. Co tady máme? Jo,
zkusíme to tou rychlejší cestou. Spojenci zahájili výstavbu předsunuté základny. No, doufám, že jim to teda k něčemu bude. Tak, my půjdeme na skalu Hltáku, ať to tam máme zajištěné. Tohle armádou taky pohneme na jich. Tady máme nějakého nurgláče, který potřebuje nutně na zarek, bych řekl. A co tady? Já na ně kašlu a začnu se pomaličku už připravovat na onu finální bitvu. Tak ať máme všechny jednotky pěkně na max. Super. No, přemýšlím, jestli by tahle armáda nechtěla trochu předělat, ale asi ne. Řekl bych, že těch teda koťáků tam je dost, že tak si můžeme vždycky zavolat nějaký v těch velkých bitvách přes posily. Ty zahuč teda do Karaku. Jo, takže ta je hlídková, dokonce má alchymistka level, takže se podíváme. Můžeme jí dát střeleckou disciplínu. Super. Šlechtic posádce se nepřesunul, to je naše strážní armáda. A konec tahu. Wow. Legie chaosu, vyhnancí. Ledový dvůr jsme zase srovnali. Buď teda dostává tak strašně zabrat, anebo... Aha, obrané spojenectví, pro mě za mě. Buď teda dostává tak na zadek, nebo my jsme tak posílili. Co je to tady za bordel? Měsíční vřešťani napadli naši karavanu. Těsné vítězství. Já se tady nechci zdržovat. Jednotka doplněná o 5%. To jim chudákům moc nevyšlo. Myslím, že trpaslíci by tam na jihu mohli pohnout prdelí a tady té havěti nás zbavit. Ty pojď sem. Ty vyfičíš sem. Tak, zahuď do města a tady se budeš chystat na další tažení. Super. Co na našem západním bojišti v průsmykách, nebo v průsmicích. My se přesuneme zase o kousíček dopředu. Tady překročíme hranici skaly Hltáku. A budeme strašit ogry, co se schovávají za ní. Šlechtic posádce se nepřesunul. Jo, a kam by sakra tak asi měli jít, nevíš, tady na jihu. Že bychom udělali expedici na zelené kůže, když tady teda tak aktivně chcou přepadávat naše karavany. Ale já tady skoro ani nevidím, kde by měli mít jako až tady, jo. To jak se jim podařilo, kde, jako a jak a proč. Kvůli čemu. No nic, přesuneme se sem, doufám, no ten veřejný pořádek tady stojí celkem za prd. Takže s tím zkusíme něco udělat po vylepšení Karak a Zornu. Nepřiřazené body u našeho velitele karavany a tomu dáme inspirovanou obranu. Lze nastavit kompas, ten pro mě za mě může být tak, jak je, a předáme tah. Legie chaosu zas. A je to celkem na prd, protože, no na prd. Když si to vezmete kolem a kolem, tak my bychom šli jenom na tu finální bitvu, ale takhle budeme mít jakoby bitvu se Slaaneshem, nebo s Nekarim, podle mě. A až pak budeme do bitvy s Belakorem. Frakce získává duši. Jo. Velká pevnost, hrozba snížená, to byli Nurglovi. Ti trpev získali první, tak ti se toho nebojou. Že oni jsou celkem jako připravení, tak akorát se rozpadnout. Ty se nerozčiluj. Odchytneme si tady tohle. Rozhodné vítězství. To bychom měli. Ježíš Maria. To už rozčiluj. Miluji, jak je tam sám v tom Lampionu kompletně. Tam nemůže mít aspoň někoho. Takhle to vypadá. No, vypadá to divně prostě. Tak. To je tábor, kde je nějaké město. Skala Hltáku, orlí hnízda. A oni už jsou prakticky jako na vymření, takže já bych asi na ně rovnou zautočil a možná to bude zničení frakce. Rozhodné vítězství. Yep. Ono jediný, na co se zmohli, byl ten počáteční útok, který jako by mě asi převálcoval, kdybych to bojoval, ale
Já jsem to obešel automatikou. Zničení frakce, tak to je dobrá zpráva. A tady tahle naše armáda se může pomaličku přesouvat tady k tomuhle Nurgláčovi. Aby neřekl, že se mu nevěnujem. Touhle armádou možná následně projdeme taky průsmyky. A tady ještě nám někde smrdí armáda, kde je? Kaš, tady je. A Tlama, Karagazorn, Černý tesák. Tak můžeš smrdět v tesáku. A tady dáme něco jangovského na veřejný pořádek. Jo. Yang. Jo, takhle. 1-3. 4-6, příjmy z budov. Aha, vládnutí minus 6. Ty bláho. Tohle. Jin plus 7. Cože? Bože, já se z toho zblázním. To je úplně mechanika za všechny prachy. Tak, co náš hlavní generál? Železný drak. Ten bude asi brzo ready, takže to je dobře. A předáme tah. Já už pomaličku doufám, že Ursun začne řvat. A že tuhle kampaň bude mu moc nějakým zdárným způsobem ukončit. Protože když předám tuhle... Nebo... A! Ursun bude řvat. No tak to je krásný. To mi dělá radost, kluk. A máme dokončenou karavanu, takže ty co? Ty dostaneš nějaký náklad a podíváme se, kam bychom tě vyslali. Ty bláho, to se možná až vyplatí. No, jo, já to pošlu k těm ogrům, se kterýma válčím, jo. Hej, tak jako jdu tady radši do Kislevu. To mi nějak nedává úplně smysl. Je sice fajn, že ty zastávky pořád existují a on z toho bez tak nic moc nemá, ale... jako vyšlete doslova... svoji karavanu na území někoho, kdo je jako dosilný na to, aby ji zlikvidoval, tak nevím. No nic, my tady dáme tábor a budeme se pomaličku přesouvat. Tady si ještě stoupnem a... Co je tohle? Nurgloví morví trubci. Tak to je asi nějaký high-end. Tady zbroj prorážející speciální střelná zbraň útok 1. No nic menšího jsem od Nurgleho nečekal. Fuj, ale... Kaš, ale tahle armáda si s tím asi hravě poradí, když tak to můžeme podporovat ještě jednou, kterou můžeme následně svěřit počítači. Fuj, to bylo vyčerpávající. Tak, nepřiřazené body, u koho? Jo, velitel karavany. Hledač nepřátel. Jo, předáme tah. A tohle, jo, do Černého tesáku zajede a tam by to měli už jenom hlídat, aby se nestal nějaký poděl. Ej se, přesová Slanešova kultistka. Zakládat kulty, což je jako vážně dobrá mechanika. Asi by mě to bavilo ale víc, kdyby tady ta mapa byla prostě velká a trošku jiná. Už jsem si pomaličku zvykl na to, že ta mapa je trošičku stočená kolem toho severního pólu. Že mi více vyhovuje třeba, jak je to ve druhém díle Říše smrtelníků, že je to jako by zleva doprava, narovnaný jak na papíře. To je jako pohoda. Tak si dáme uzdy pro longmy. Jo. A my máme jin 2, takže to vypadá v pohodě. Jep. Tebe přesuneme sem. Šlechtic posádce se nepřesunul, ten by se ani nikam přesouvat teda neměl za mě a já předám tah a budu doufat, že Ursun brzo zařve a já zaříznu tuhle epizodu a příští epizodu se podíváme na finální bitvu a zřejmě na nějakou předbitvu proti Nakarimu. Ne. Co děláš ty idioté? To si děláš srandu normálně. Nás zase zatáhli do války s těma trpasličíma armádama tady v těch prusmicích. Tak tady je jedna, tu máme lehce pod kontrolou. Karak Azor. Tak ten potřebuje vylepšit. A
Já vím, že ty armády byly na tady té stezce, tady u Karakatenu. Kurňa, člověk si řekne, že už bych mohl mít klid. Ohnivá tlama, tento domnělý nesvatý potomek, velké tlamy a slunce, které ohnivě rudými barvami prozařuje nebe nad Ogřím královstvím, je mezi těmi, kteří byli svědky jeho titánských erupcí, sám uctíván jako bůh. No teda, ti ogrové tady uctívají každou možnou díru. Jo. Vážně jsem to řekl, a co mi teda? Za dlouho bude hřvat ten blbej medvěd. Nepřiřazené body. Špitivá roba. Šlechtic se nepřesunul. Jo. Já bych dal asi normální postavení a napadl je. Doufám, že během obléhání... Jo, budeme trpět přirozenými ztrátami, ale když tak ještě přiradíme tuhle armádu sem a... Bude to absolutně v pohodě. Co tady na severu? Jo, tady už jsem se díval. Jediné, co si tady vlastně musím hlídat, jsou ty trpasličí armády. By se na ně teda jako mohli vrhnout, když už jim teda vyhlásili válku a zatáhli nás do takového bordela. Předáme tah. Pardon. Legie chaosu zas. Mám takový pocit, že na tom západě... se neděje nic jiného, než že se tam akorát přesouvají legie chaosu. Vojenské spojenectví, proč ne? Jo, tak co? Souhlasit s obchodem. Proudy bolesti. Co nám to dává? Síla magických rezerv plus 5 zatah, celá frakce. No super. Tak, co tady? Tady dáme normální přesun. A tady ti s Metsidou zase nějakou oklikou. No, já si úplně nejsem jistý, jestli Karak Azorn bude obrany schopný sám o sobě, když tak tam budeme muset přesunout tu armádu, kterou máme v černém tesáku. Karak vrak. Dobrý. Vylepšit. Vezmeme tuhle armádu. A přesuneme se někam blíž. Pojď. Dobrý, už to vypadá, že nám budou moct aj pomoct. A tak to pěkně zahájíme pomaličku, nebo si to spíše předchystám. A já tady tuhle tu epizodu ukončím. Dobrý. A takže vám moc děkuju za pozornost, doufám, že se vám tahle epizoda líbila. A pokud jo, tak prosím dejte like nebo odběr a uvidíme se u další epizody. Do té doby zatím, čau.